Vychází magazín Léto s věnými městy. Je plný inspirace, zajímavých tipů a atraktivních námětů k výletům. Královská věná města a jejich okolí jich nabízí nespočet a v letošním roce snad více než kdy jindy je příležitost dát si na čas a poznat je opravdu zblízka. Každé má svůj půvab, najdete v něm něco výjimečného, každé vás něčím zaujme a obohatí. Navštivte 9 perel ležících ve východních Čechách s výjimkou středočeského Mělníka, které čeští králové od 14. století postupně věnovali svým manželkám. Hradec Králové, Chrudim a Vysoké Mýto daroval Elišce Rejčce Václav II. V letech 1304 až 1305. Její druhý manžel Rudolf Habsburský ji v roce 1307 věnoval Poličku a ve stejném roce získala Jaroměř od svého tchána Albrechta I. Habsburského. V roce 1400 byla připsána města Trutnov, Dvůr Králové nad Labem a Mělník, tentokrát Žofii Bavorské, jejím mužem Václavem IV. Poslední město s přídomkem Věné je Nový Bydžov. Ten obdržela v roce 1569 Marie Španělská od Maximiliána II. Města, která byla pro královny Věnem, budou pro vás zážitkem. Najdete v nich jedinečné spojení historie a současnosti, unikátní památky, příjemné parky i malebná okolí, jako stvořená pro pěší a cyklistické výlety. Objevte kouzlo královských věných měst a dopřejte si čas poznat je blíž. Letošní léto je k tomu jako stvořené. A pokud magazín pročtete pozorně, nebude pro vás nic těžkého odpovědět na otázky na webu www.vienaměsta.cz. V soutěži můžete vyhrát hodnotné ceny. Magazín naleznete v informačních centrech zmíněných měst nebo jako přílohu aktuálního vydání časopisu Moje země.